dalšího videa ze hry po 4 story, ale bude to asi poslední video, protože mě ta hra už tolik nebaví a teď půjdeme porupat tenhle equip. Mám tady 4 věci plus 22 a na kuš použiju 150%, takže teď to hezky snížím a pojedem. Tak, tohle 150% a jedem. Jako když by šla 23-24, tak bych neskončil, jo, ale to rupne. No, říkám. 19. Zkusím ještě jednou. Ty vogo 22. Ježišmarja, nevím, jestli mám do toho jít nebo ne. Já přemýšlím furt, jestli tou hrou mám skončit nebo ne a tak dále. Ale asi jo. Víte, jen jedno. Tak. A teď jedem ze 100%. Ty vole. 20, tak teď jedem tohle. Musíme jít pak dokoupit ještě mistráky a štěstí. Já to jdu teda dokoupit. No, třeba tyhle. Už mě píšou něco, ale já na to kašlu. Jako trvalo mě to celkem dlouho, než jsem sehnal ten stejný equip a ještě než jsem to dal do toho efektu. Takže mě to je trochu líto. Ale to je jedno, no. Šup. Ty vogo, to vylepšování je teda vylepšování. Nemám výtaže. Nikde nemáj. Koupíme dva. Teď jedem Brnko. No a pojď. Ještě dokoupíme štěstí. Já to jako nechci rupat bez výtažku, protože se k tomu třeba zase vrátím nebo tak. Takže proto. Jdeme rupat dál. Doufám, že těch vylepšováků mám tak akorát. Takže mám o jeden mistrák víc. Nebylo tady někde to štěstí. Ježiš.
půjde zase 22, ne? Ne. Batě. Pěkný, no. Ještě výtažek. A už s tím asi skončíme, protože nebudu mít prachy. Hrát asi zas nějaký metin nebo něco takového. Ty vole. Furt to mám hezky sladěný, jako. No, to nevadí. Já se teda s váma loučím a čau.